Ciao, ci umita ciò, talie culmen, noi a ce fugiu, coucate, sem fousatej, vlasatej, ale to vůbec nevadí, o tomhle tohle video nebude. Chci se vás zeptat, dneska letí nějaký ty TikToky, nevím, chtěli byste ode mě na to reakce? Myslím si, že by to mohla být sranda na Twitchi, se vám to tehdy líbilo. Moje reagování na nějaký hlouposti. A tady jich je, ale některý jsou dobrý, třeba tohle. Ten je docela dobrý. Já to pauznu. Ten je docela dobrý, ale někteří tam jsou dobrý hovna. Tak co? Já si myslím, že by to nemuselo být špatný. Samozřejmě normálně, na kamere, přes mikrofon, přes webku, nějaký styl. Dejte mi vědět dolů do komentářů. Díky, čau a ty vtipy už fakt vydávat nebudu. Čus! Jo.